Vítejte u dnešního videa. Někteří lidé milují být středem pozornosti a jsou schopni proto udělat téměř cokoliv. V dnešním videu si představíme 5 naprosto unikátních žen, které byste na chodníku rozhodně nepřehlédli. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Natália Kuzněcová. Natália Kuzněcová je ruská bodybuilderka, která je považována za jednu z nejsvalnatějších žen na světě. S posilováním začala ve svých 14 letech, kdy vážila pouhých 40 kg a dnes ve své nejlepší formě si udržuje váhu kolem 90 kg, což při její výšce 168 cm je opravdu pozoruhodné. Během své krátké kariéry se stala hned několikanásobnou držitelkou světových rekordů, a sice v mrtvém tahu, kdy uzvedla 240 kg, a v bench pressu s nákladem 179 kg. Natália, kromě toho, že dodržuje striktní kulturistickou stravu po celý rok, neskrývá i užívání anabolických steroidů a látek podporujících růst svalů. Svojí nadměrně svalnatou postavou tak zastíní nejen většinu svých soupeřek, ale také mnohé muže. Zejména pak její stehna s přehledem přebíjejí spousty závodníků mužských kategorií. No řekněte, zda byste si s takovou ženou dokázali představit společný život. Čtvrté místo. Erika Ervin. Výška modelky stojící na levé straně je 160 cm a nyní se podívejte na Eriku Ervin v plné své kráse. Na sociálních sítích je známá jakožto Amazon Eve a se svojí výškou 203 cm je nejvyšší profesionální modelkou na světě. Tím ale zajímavosti o ní nekončí. Eve se totiž narodila jako muž a ve svých 25 letech si prošla změnou pohlaví. Krátce na to se objevila na obálce australského časopisu Zoo Weekly a stala se místní celebritou. Dostala dokonce i roli v seriálu American Horror Story a dnes se věnuje jak natáčení, tak focení. Třetí místo. Asha Mandela. Američanka Asha Mandela má nejdelší dredy na světě, dosahující délky 6,5 metru. Své vlasy si přitom nestříhala posledních 27 let a díky tomu se dostala do Guinnessovy knihy rekordů. Její 6,5 metru dlouhé dredy jí vzhledem ke své váze způsobují zdravotní problémy, ale vzdát se jich rozhodně nehodlá. Jsou totiž její velkou chloubou. Pokaždé, když si Asha myje hlavu, spotřebuje prý celou jednu láhev šampónu a celou láhev kondicionéru. Ale vůbec nejhorší je vysušování vlasů, které jí zabere i několik dní. Umývala jsem si vlasy tak 3x týdně, ale teď už to dělám jen 1x týdně. Je to velmi namáhavé, nemám na to sílu, přiznala rekordmanka Mandelová. Druhé místo. Jyoti Amge. Jyoti Amge se narodila v roce 1993 a od narození trpí takzvanou achondroplázií, což je disproporcionální trpaslictví. Se svojí výškou 62,8 cm je tak podle Guinnessovy knihy rekordů nejmenší žijící žena na světě. Jyoti Amge přestala růst krátce po svých prvních narozeninách. Oproti normálním lidem má velmi křehké kosti a pravděpodobně bude potřebovat péči po celý zbytek svého života. To jí ale nebrání v tom si plnit své sny, kdy se stala herečkou a obsazena byla dokonce i do amerického seriálu American Horror Story po boku Eriky Ervin. Jyoti Amge je zkrátka mladá, inteligentní a průbojná slečna, která svůj handicap dokázala proměnit v přednost a sklízí jeden úspěch za druhým. První místo. Julia Guntl. Julia Guntl, přezdívaná jako Zlata, je bývalá gymnastka, která se svým tělem dokáže opravdové zázraky. Proto je také podle Guinnessovy knihy rekordů považována za nejohebnější ženu na celém světě. Její neskutečná ohebnost má své počátky již v raném dětství. Zlata se narodila 20. 10. roku 1984 v Kazachstánu. Od svých 4 let chodila na gymnastiku a ve svých 16 letech se přestěhovala do Německa, kde započala svoji kariéru coby modelka a hadí žena. Do povědomí veřejnosti se pak dostala vystoupením několika talentových show a dnes se věnuje modelingu a herectví. Valeria Lukianova. Valeria Lukianova je ukrajinská modelka a influencerka, která je médii často označována za lidskou panenku Barbie.
Na první pohled se zdá, jako by se jednalo o fotomontáž, ale tak to Valérie skutečně vypadá. Jedinou plastiku, kterou přiznává, je zvětšení prsou a občas svůj vzhled podpoří barevnými kontaktními čočkami a výrazným make-upem. Za její velmi štíhlou postavou stojí z velké části jídelníček, vycházející z bretariánství, což je názorový směr, podle kterého není pro lidský život nutné jíst a v některých případech ani pít. Podle bretarianismu mají lidé schopnost přežívat pouze z prány, či podle jiných odnoží ze slunečního záření. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.